Krásný den, milí diváci. S radostí jsem pozvala Jiřího Ledvinku. Ahoj, Jirko, buď u nás vítám. Ahoj. Abychom si popovídali nejenom o tom, co tento rok přináší a co přinesl um, slavný virus COVID, um, čili koronavirus, ale a o tom, co je zatím a jak se na to můžeme nebo jak na to můžeme pohlídnout ještě z úplně jiného úhlu. Takže tě tady vítám. A ty bys nám mohl prozradit, jak ty jsi prožíval karanténu dva měsíce někde uzavřený doma nebo na zahradě. Jak jsi to prožíval a jak jsi to, to načetl, jak jsi to začal vnímat vůbec? Tak já osobně jsem to prožíval dobře, protože jsem si užíval volno, ale zároveň už vnímám, že už to stačí, Už by to chtělo zase se dál vlastně rozvíjet a setkávat s lidmi dál. Myslím si, že oni tak je také tak, aspoň podle skazou tak dále, co posílali. A co se týče uh, covidu, tak uh, tam vlastně za začátku to byl ten boží záměr, protože uh, otec si vlastně na ty lidi takzvaně posvítil. On říkal, že to není jako posvítil, že by je osvítil, že by jim bylo něco dáno, jako že je spasí, to ne, ale že je prosvítí a tam se ukáže ta pravda, jaký který ten člověk je. A ono se to krásně ukazovalo i v těch zprávách vlastně v té vládě všude, že každý se tam odkryl vlastně, jak, jak je doopravdy a nešlo tomu zabránit. No, protože on, když něco takového udělá, tak se tomu člověk prostě neubrání, kdyby chtěl. Jo, takže to byla první část, ale teď už vlastně je známo, že to trvá moc dlouho a už by jsme na ten COVID měli zapomenout, že lidi by měli společně začít spolutvořit to, že to tady už není, už počítat s tím, že... Je to vyloženě pryč, úplně, ale definitivně. Ne, že tady bude něco zůstávat. No a nesměli by to dělat, ale násilím. Mm -hmm. Měli by vědět, že stačí jenom zadat, já to tady nechci, a jít si za tím, jako kdyby to tak bylo. A stačí. Jo, to samé s vodou. Jsou tady problémy, že je sucho a tak dále. Kdyby jen malé procento lidí se vzali jako spolutvůrci s tím, že tady bude vody dost, vždycky bylo, bude, prostě ve všech časech, když to zadají, tak by se tady prostě nějak objevila. Tam je problém, že se ptají jak. Jo, tam se nesmíš ptát jak. Když chceš tvořit vlastně s tak není podstatné ptát se jak, ale vyloženě mít ten otisk, ten záměr, jak by to vypadalo, až bude hotovo. A ten vlastně držet s tím, že tak to bude. Ale držet taky to neznamená od rána do večera na to myslet, to Není dobrý způsob, protože to by člověka velice unavilo a neudržel by to, takže takhle to vypadat nemusí. Stačí to jednou zadat a pak už na tom trvat s tím, že už je hotovo. Dobře, ale ta lekce pro mnoho lidí, že je sucho, je taková, obzvlášť pro vládu, abychom se začali o tu krajinu víc zajímat, víc starat. Je to tak. Abychom dali nejlépe tu krajinu do původního stavu, že bylo více remínskou, menší políčka, čili ta voda se v krajině... Laskavě a lásky plně zadržovala. A vlastně ty poslední časy všechno, to, co zrušili, a aby prostě bylo víc úrody, to víme, proč to tak je. Čili to sucho tady není kvůli těm lidem, kteří prostě o tu krajinu pečují a milují, ale to je tady pro ty, kteří si to mají konečně uvědomit a začít jinak nakládat a zacházet s tou krajinou. Co ty myslíš, jak to vidíš? No, takhle to vidím taky, to je pravda. Tam jde o to, že vždycky ruku v ruce jdou všechny možnosti. To znamená, mm -hmm. když, by, když by ta část těch lidí, oni třeba dělají to, že se starají v dobrém slova smyslu, ale vlastně už nevytváří, nedávají tam, že to tady už bude v pořádku. Mm -hmm. Protože kdyby to dělali, tak zároveň tyhle lidi, kteří to nedělají, jezu na té druhé straně a nevybírají si vlastně tady to, to božství, uh, tak oni by tady nemohli tak existovat. Neměli by takové pravomoce, jaké mají. To znamená, že ti, co tady chtějí pečovat, tvořit v pěkném, tak mají s tím počítat, že tady tohle to nebude. To nedělají. Mm -hmm. Oni dělají to, my se postaráme, ale zbytek už ne. Já ti rozumím. No jo, ale problém je v tom, že vlastně všichni ti mocní s přírodou, nebo většina mocných s přírodou zachází nesprávně, prostě špatně. A ti si to mají uvědomit. Ale oni to, jsou si toho vědomí. V tom je ten problém. Oni to ale ta situace uvědí. je musí dokopat k tomu, aby opravdu pro to něco udělali. Ale, Třeba dejme tomu, že jsou si rozumím, ale doteďka nic nedělali. Plně ve nesouhlasím. Mají určitou míru, určitý ano. čas, řekněme, na to. A když ho nenaplní, tak ho nenaplní, protože tady už vlastně dlouhou dobu to lidstvo se zmítá ve stejných problémech. Jsou to vlastně staletí, stovky let, možná i víc by se dalo říct. A ten čas už se pomalu naplňuje. Už není možné, aby to takhle pokračovalo. Takže když by se pořád jenom čekalo, čekalo, tak by to pravděpodobně mohlo dopadnout tak, jak to je dodnes. Pořád se opakuje to samé. Ano. Čili jak tu jak situaci vyřešit? Když někteří se nechtějí ponaučit, nechtějí se posunout, tak tlak? Tam otec se na ně začne vyvíjet obrovské tlaky, mm -hmm. co se týče psychiky. Mm -hmm. Nebudou to úplně tak nemocí vždycky, ale hlavně hlavně to bude psychika a ti lidé tady nebudou spokojeni, tudíž oni už nebudou moct stvořit ani to, co je to minusové, to negativní, protože už na to nebudou mít cíly. Já si myslím, že ova dva sami známe, taky jsme se tím prošli, že abychom se vůbec změnili, tak jsme si prošli obrovským nátlakem, jakože byli jsme pod tlakem. To ano. A jinak bychom se samozřejmě nezměnili, nebo jinak bychom se tak rychle neposunuli. Takže ten tlak teď bude vyvíjen celoplošněji? Nejenom na pár ale, jedinců, kteří tučnívali? No, na pár. Ono, ono vlastně, jak to bylo dřív? No, nebude. Ti, co. Je tady ještě jedno jádro lidí, které, které naopak je vlastně souzněno tady s tím božstvím nebo souzní s ním, mm -hmm. tak těm, tam mám velice dobré zprávy, že ti tvrdí, nám je dobře. Jo, byl tady COVID, nějaké problémy a ti to neřešili. O ně bylo postaráno takovýmto způsobem. Ti už tlaky mít nemusí. Tam jde o to, aby tohleto jádro, mohlo tady tvořit. A ono nemůže, protože tady je to druhé, ano, ano. které ho vlastně jakoby zad, zadusí nebo dusí. Jo, a tady s tím je potřeba něco udělat. Čili na to moto, když to nešlo po dobrým, půjdete po zlým? Čili za... Ne doslova, ale trochu jo. Trochu, jo prostě ty tlaky Každý má šanci mm -hmm. určitě se nějakým způsobem otočit, to obrátit. To tady vždycky bylo, bude, ale pokud tam je jasné, že ten člověk prostě nechce, tak, tak nechce. Mm -hmm. Co si měli lidi uvědomit během koronaviru? Během toho vlastně všichni museli jít do sebe, do ústraní, do určitý izolace. Co si měli během toho uvědomit? Ano, no, jde pořád o to podobné. Nejde o koronavir, budou tady možná ještě jiné problémy hmm. a bude to ten samý princip. Ty lidi si mají uvědomit jenom to, že tady to božství v sobě mají, že s ním mají si přát tvořit lásky plně, že vždycky jim to i vyjde dokonce, Mm -hmm. Tam je problém, že oni třeba ani nevěří, že jim to vyjde. Oni řeknou, já to zkusím, a když to za tři dny není, tak, tak to položí s tím, že to dělají třeba špatně. Jo? Což není pravda vůbec. Měli by se na tom trvat, jako vždycky. Čili měli by si uvědomit, že tady jsou jiné síly, vyšší síly, které, které ale vůbec nepoužíváme? V přesně tak, že ty síly jsou dokonce v nich mm -hmm. a že je mají používat k dobrým účelům. Třeba sílu ducha. Nebo to myslím. Mhm. Mhm. Ano, bavíme se o tady o tom. Mhm. Máš e, zkušenosti s lidmi, kteří e, právě tohle objevili? Že během těch dvou měsíců jim došlo, teď to tady všechno neřídí, rozumy, nejsme páni tvorstva. Teď je to všechno úplně jinak. Znáš, jako, jestli si zažil konkrétní příklady takových lidí? Já bych na to asi odpověděl, že to jsem zažil i předtím. Mm -hmm. ne, nejen v této době jakoby, to, toho viru, ale i předtím mm -hmm. se to vlastně dělalo. A nezažil jsem to párkrát. Na těch lidech to je vidět. Mm -hmm. jo, že tihle ti si to vyloženě jdou. A dokonce to vědí. I když by člověk normálně řekl, ale nemáte ty důkazy, oni vědí stejně, že to tak je. A dokonce je mají ty důkazy. Mhm. Ano. A důkazy, a myslíš, důkazy pro rozum, aby byl schopen to taky nějak pochopit? Ano. A pochopit. Hm. No a jak vidíš situaci dál? Celý rok bude velmi náročný, že? Na to odpovídá, že se bude ještě rozhodovat, že ještě všechny součástky, aby pozapadaly, tak ještě ve všem není rozhodnuto, že opravdu hodně záleží na lidstvu, jakým způsobem se bude vyvíjet a jakým směrem půjde hlavně odpovídá, jestli, že to bude o tom, jestli to lidstvo jemu kývne vlastně na to spolutvoření, na to, na to pěkné. Pokud je nekývne a bude se i dál tady vlastně plácat, v čem se plácá, asi chápeme, jak, jak, to myslím, doufám trošku, tak, tak to takhle nepůjde, tak bude muset zakročit, musí se ty síly vyvážit. Už je tady moc toho negativního. Jo, to se prostě musí nějakým způsobem srovnat. Hm. A jaký má pán? Jak, jak to srovná? Jak se kručí? To on neříká konkrétně, on říká po svém. No, tak trochu je to tak, že lidem do toho nic moc není. Jo? Když, to, když to řeknu takhle, on kolikrát říkal, proč se starají, jak to bude, nebo nebude. Oni se mají starat o mou lásku. O to, že oni v sobě mají, mají využívat a to jim stačí. To, co bude okolo, to už je lidská zvědavost. Mm, to jsme zvědaví, já jsem teda hodně zvědavá. Stejně to uvidíme. Jo, určitě. Tak ale dokážu nějak, že... si představit, co je jistý, že tlaky na, na lidi na lidstvo budou dál, dokud nedojde k razantní změně, To znamená celoplošní změně. Zatím je pár lidí, kteří, je jich teda dost, kteří jsou jakž takž probuzení a vnímají svět tak nějak s, s obou dvou poloh, čili s tím hmm. vyšší i nižší. ale myslím si, že to zdaleka nestačí. Pro tak já jsem si jistý, že postupně se budou přinášet ještě další zprávy o tom, jak to bude, ale teprve až to bude aktuální. Teď zatím takhle mm -hmm. to stačí. Máme i pocit, že nejsme ani schopní to uchopit vlastním rozumem, vlastním mozkem, jaké jsou další boží plány nebo další vyšší plány. Jde spíš o to, možná jsme docela schopní to uchopit dost, ale jde o to, že by se zase normální lidská mysl ptala jako, nebo by nesouhlasila proč to musí být takhle, proč to nejde jinak. No, to je další jinak. věc. Jo, spí, spíš tak, než že bychom byli schopni to uchopit. To by se možná i dalo, když by to řekl, bude to tak a tak, tak, tak to pochopíme, tak prostě ano. Ale jsou různí a jsou zvyklí se ptát, a proč, a náč a tak, a do toho už bychom neměli mít mm -hmm. No Na Mě fascinuje, že vlastně dříve existovaly předpovědi astrologů Jasnoviců, Kartářů, a nějakým způsobem to souhlasilo. Bylo to dáno v osudu lidstva, planety, přírody a souhlasilo to. A mě fascinuje, jak vlastně poslední dobou nikomu téměř nic nevychází, protože ta, ta síla toho světla, toho ducha, která, která vlastně je nad, nad námi, je, je tak, tak obrovská, že vlastně ona rozhoduje o tom, co bude dál. ona rozhoduje o dalším vývoji nás. A, ale v podstatě i my o tom rozhodujeme, jestli se ponaučíme, jestli se posuneme, jestli pochopíme. Čili to je už teď tak živý a tak, tak variabilní, tak, tak jakože to pracuje neustále, Přesně každý tak den, každou hodinu. se to každou chvíli podle reakcí. Podle reakcí, no. podle reakcí mm -hmm. lidí, podle... Ano. Ano, podle reakcí lidí to je úplně asi to nejsprávnější slovo nebo spojení, jak jsi řekl, protože um, teď se není čeho chytnout v podstatě a my se ani nemáme už ničeho chytat. Přesně tak. My máme žít a, a měnit se v tom, k tomu lepšímu, prostě Kdo chce vnímat transformovat se. Ty cesty nebo Přesně. to božství, tak to dostane napřímo každý jeden mm -hmm. člověk. To napřímo dostane, jak by to pro něj bylo mm -hmm. dobré a když na to dá, mm -hmm. tak dobrý, když nedá, tak zase to vypadá podle toho. Čili všechny ty staré e, systémy, struktury e, přestávají fungovat, protože e, je tady daleko větší síla, která tady a teď rozhoduje o tom všem. A my rozhodujeme samozřejmě o tom všem, ale je to neuvěřitelně variabilní. Prostě je to živý a pracuje to. Není to, že tam někde něco, kdy se dávno přepsal osud planety lidstva a podle toho se teď jako žije. Už skončilo. skončila. Skončila. Čili já asi ani netroufám říct, co bude dál, nebo, nebo my si můžeme představit, co no, chceme. No, říká, jde to naznačit jenom jemně. Ano. Na, a, abys, z toho no. důvodu, že se ještě bude přesně rozhodovat, co kam, který mm -hmm. kolečko se kam otočí mm -hmm. a okolik. A vy že to nebude jednoduchý, že? Jak pro koho? Naopak mm -hmm. těm, kteří tady v tom jsou, tak těm se bude ulevovat čím dál víc. Těm, co už se tím prošli, co se... Co mají zájem, ano, co na to mají zájem. -hmm. My jsme se v bavili ještě o jednom aspektu. Že Ti, co dejme tomu nějakým způsobem prozřeli, probudili se, tak se mají líp. Ale zapomněli jsme ještě na jednu věc, že každý máme svý bloky, svý struktury, starý vzorce, chování z minulých Boj, let. A ty budou zbořeny. A? Cokoliv, to je... a ty se bourají. I v těch, co, co třeba hmm. jsou dobře napojení, co jsou hodně ve tak i v těch se bourají. Musím. Takže třeba, když je zázemí k tomu všemu, tak přesto uh, já myslím, že ani ty nemáš jenom, jenom uh, pohodu, klídek, tabáček. To je pravda. <laughs> Jsi prošel taky let čím, to je fakt. A neustále se transformujeme jo. No, že k lepšímu. Vlastně není úplně, podle mě, ne v pořádku, možná je pro někoho, ale není úplně pravdou, že i když vlastně někdo to napojení má, že vždycky se má plně super ve ne. všech sférách, protože... Uh, já bych to možná ani nechtěl, i když to někdy není příjemný a je to třeba hodně nepříjemný, mm -hmm. tak ale člověk si pak uvědomí, že si něco prožil, mm -hmm. že když někdo s ním pak hovoří a říká, já jsem prožil to a to, tak já můžu říct, jo, já taky. Mm -hmm. Vím, o čem to je. Ano, ano. To bychom se sem museli rodit jinak, aby tohle nebylo. To by... Bez bloků, bez vzorců. Ano. Ale já takovýho neznám, ty ano? <laughs> a tak jsou takový bytosti to rozhodně. Ve fyzickém skafandru, jak říká, kolega stříbrný. Ve, ve fyzickém těle zvlášť takový lidi? To, ono se může jevit jako fyzické, ale už úplně fyzické. Já Není rozumím, ale takový ty uh, smrtelníci, jako, jako jsme my, uh, neznám nikoho, kdo by byl úplně bez mléků. No. <laughs> <laughs> to, jsou, to jsou ještě jiné bytosti. Jo, rozumím. Je jich tady mezi námi hodně? Těch jiných bytostí? Ne, hodně ne, ale stačí to. Mhm. Mm k tomu, aby nás podporovali, pomáhali nám? Někteří mají zase svoje poslání mimo lidstvo. Ono není na prvním místě jenom lidstvo vždycky. Mm -hmm. jo, takže je potřeba se starat i o jiné sféry. Nejsme tady sami, i když třeba některé sféry nevidíme. A o které jiné sféry se starají? Myslíš třeba přírodní říši? Nebo... Taky. Mm -hmm. Všechny. Všechny, mm -hmm. co tady jsou a kdy byly. Mm -hmm. Říši programů, systémů? To ani ne. Tak o, určitě ty se je pomá... <laughs> Ne, že <je> to myslím. Já tě rozumím moc dobře. Ne, tam samozřejmě taky pomáhají. Když to bereš i pozitivně, tak vlastně všude. Mm -hmm. jo, kde je potřeba. Když se mě lidi, lidi tají, co bych jako doporučila, aby dělali, nebo co, co, co bude dál, tak já mám pocit, že, že můžu od rána do večera říkat, že jediná jistota, kterou máme, je neustálý pohyb. Že to všechno pracuje, že se to mění, ta proměnlivost. Čili jediná jistota je změna. A, a mám pocit, že se tím řekne úplně všechno. Protože spousta lidí říklo, a budou zase šíleně horký jara, a už budou velky, velmi horký léta, a vohno zrovna je květen a je zima. A nebo někteří říknou. Letošní rok je uh, bude velmi deštivý, protože jemu vládne měsíc. A ono zrovna bylo sucho. Uh, mm. Takže všechny ty naše struktury, do kterých jsme zvykli něco zasazovat, uh, nějaký. Nefungují, přestávají no, fungovat. Protože máme se ptát sami sebe. Kdyby se každý zeptal sám sebe, ať mu přijde odpověď, tak přijde ta správná. Mm -hmm. Já tím vlastně mířím tam, že vlastně my musíme úplně přehodnotit naše myšlení, všechny ty staré představy a struktury pustit, protože opravdu jediná jistota je proměnlivost, změna. Ten pohyb, na který vlastně my nejsme vůbec zvyklí, to, to chci vlastně říct, že z minulosti. Bylo něco produkovaného, bylo něco přeturčeno a my jsme si v těch strukturách jeli. A teď najednou to přestává fungovat. Jako třeba dříve měli lidi jistotu, že každý ráno stanu a půjdu do práce, po práci půjdou domů, uvaří oběd mm. nebo večeři a tak. A teď to přestává fungovat. teď třeba přijde nějaký virus a tam jim to všechno rozbourá, po práce se nejde a všechno je jinak. A my si asi máme zvykat pomalinku na to, že to neustále, je to živý organismus. už Konečně ano. se děje to, aby to bylo vidět. Že jo. Mm -hmm. A že, to vše, že je všechno a ještě jinak. Se to bude a, bude jinak. A, a bude se to ještě rozjíždět. No. A to je dobře. To je jenom dobře. Mm -hmm. Jenom my se na to musíme zvyknout, my se na to musíme nastavit. Člověk si dokáže zvyknout na něco. Jsi... Ale jestli jste to pozoroval, jak to pracovalo s lidma, tak někteří lidi měli s tím obrovský problém, měli velký strachy. Je a vlastně se jim projevily všechny ty existenční nálady a strachy. Všiml si z toho? Určitě. Ale tam jde o to, že jak jinak to udělat. Hmm. Tak vlastně, jestli můžu říct za sebe, myslím si, že to nebude jenom za mě, tak když jsem se začínal tady s tím seznamovat, tak tam to bylo ne obráceně, ale vlastně tam byl strach z toho božství, jestli mě teda bude pomáhat, jestli se budu mít dobře nebo nebudu. Takže tam byly taky existenční strachy a přesto uh, jsem do toho šel a vyplatilo se to. Je to v pohodě, je to v pořádku, naopak jsem zjistil, že už ji nám nechci. Jo, takže ono to funguje i tady. A tam je to rozhodně příjemnější u něj, než zůstat v těch starých vzorcích. Tě. A pořád jenom chodit z práce, domů a nemít vlastně život, protože každý by tady měl dělat to, pro co je tady určený, co ho naplňuje. Jo, tyhle systémy e, nemají jinak možnost se nějakým způsobem zbortit. To by muselo být ještě radikálnější a to už by bylo vyloženě moc. Takže se to transformuje. Zbortit se to nemůže, protože, jak se říkal hezky, to by bylo moc, to by jsme už měli jako lidstvo nezvládli. To už by... nás úplně od všeho odpojit. On říká, že to by mělo lidstvo pocit nad vlády, že on to dělá všechno mimo ně. Že on teda veme tu svou moc a teď to tady rozboří hmm. a že vlastně to nechce, že chce, aby se to lidstvo toho účastnilo, hmm. aby si na to částečně přišli sami, že jim určitě bude pomáhat a podporovat je, ale má tam být ta svou náležitost. Zase znovu to směřuje k tomu, aby si lidi uvědomili, kam patří, že patří k němu. Ty jsi řekl jednu nesmírně zajímavou věc, vlastně v původním plánu bylo, že kolem roku 2012 uh, skončí ten starý svět, to znamená, že Lidstvu se sebere finanční systém, peněžní systém se, se zbortí, zbortí se všechno jakoby staré. A to byl původní plán, opravdu, to nač, čteš, no, načteš na, na internetu ve všech možných knížkách. A ty jsi řekl jednu nesmírně modrou věc, nebo zajímavou věc, že to by vlastně, zase se to světlo ukázalo svoji absolutní moc. Ono by to bylo pro dobro planety, pro dobro lidstva. Ale jak by to chápali ty lidi, když vlastně, by si neprošli tím vývojem, že najednou přijde velký táta, který řekne, ale já to všechno špatně, tak vám to znovu vezmu. Prostě rozmátím vám lopatičkou ten váš píseček, co jste si tady postavili a bude to všechno jinak, na novo. Hmm. A, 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 a i když se to mělo realizovat, tohle se nerealizovalo právě z toho důvodu. A, a co zase lidi, jsou zase jenom tou loutkou, který, nebo dětmi, kteří něco dělali špatně, tak přijde tatínek, rozmlátím to lopatičkou a bábovičky špatně udělaný. A nebo teda jim dovolí dozrát, vyzrát. A ta transformace je o tom, že my zrajeme, že vlastně si na to přicházíme vlastně sami. My si přicházíme ano. na to sami, co děláme špatně, že, že prostě jsme zničili krajinu, proto se voda nikde nezadržuje a proto je sucho a všechno dohromady a tak dále, tak dále. A že vlastně my si na to přicházíme sami a sami to měníme. Třeba s tačkou za zády, jo. Ale kdyby tam nebyl, tak my bychom se na to nepřišli, protože jsme protože nebyli pod tlakem. Takže on vlastně změnil no, spíš taktiku. Takže bychom tady už nebyli, protože ta planeta by byla pryč. Aby byla. S tímto. Ale je zajímavý, on vlastně zmínil, ta taktika se změnila, že ne teda, já vám to seberu, že bychom, zase, že bychom nedospěli. Změnil taktiku a říkal, že třeba by lidi dospěli. Mm -hmm. Aby se naučili, ale s některými už nebude takto No A ten, kdo není schopen dospět, co s ním? Není ještě. Trvalo by to velice dlouho a ti, kteří už schopni jsou, tak by tady s nimi nemohli žít to vlastně na jedné země. To nejde. To by zase dopadlo na vlády, války a tak dále. To by nešlo. Ti půjdou prostě jinam, budou odebráni. Nebudou hm, rozloženi, že by neexistovali vůbec, ale půjdou prostě jinam. Jak se říká, hezky česky budou odejíti. Mm -hmm, přesně tak. Dobře, a není to zase, nezavání to takovou trochu e, mocí, velkou mocí nad lidem, a, lidstvem? Možná by se dalo to tak brát, ale jak říkám, nemohli by žít pohromadě. Proč? Stačí se rozlínout. Mm -hmm. Proč? Že by no, nedošlo k té velké změně. Přesně. Tady vlastně je nějaké to zdravé jádro, které se pořád snaží to tady vést správně a nějakým způsobem, aby nám bylo dobře. Když to tihle už ale narostly na té moci, těch je taky docela dost. Mm, těch je víc, a těch to Prostě ano, je, a ti to prostě nedovolí. No, mm. Takže tam je potřeba uzakročit, mm. že lidi by to na to neměli. A zároveň není nutné, aby se to dělalo skrz války. Jak se říká, ti, co jsou mistransformovatelní? Je to ti, přesně co tí, tak. Ti, co nechtějí dospět. Jsou opravdu duše, které se prostě nechtějí nechat vědomně. Se rozhodli, ne, my tam prostě tady nechcem. Tak nelze jinak, je to jejich svobodná vůle. Tam je potřeba na to pamatovat, že to není z hlediska té moci, tak já vám teď ukážu, půjdete pryč, ale mm -hmm. je to svobodná vůle těch duší a pokud oni si svět představují jinak, tak musí být jinde, v jiném světě. Mm -hmm. To bude asi nejnáročnější fáze, která přijde. A z jakého důvodu by měla být nejnáročnější? Ty energie, které to sebou přináší, jsou velmi náročné. A co když bude právě velice pozitivní, protože tady začne být lépe? No to přijde potom, ale já mluvím o tom, co, co, co se bude dít v té fázi. takhle. O to, to, tom potom. To bude, aha, aha, jo. To a to bude, to bude samozřejmě velmi příjemný. Výsledky budou, budou, uh, myslím, že uh, nad naše očekávání, ale, ale ta fáze může být velmi náročná. To už je. Protože... Uh, ono už to je rozběhnuté. Uh -huh. Lidstvo... Ale říká, ještě uvidíme. aby jsme to tady neříkali, jako že to je jisté. Ano. Ještě se opravdu může hodně věcí uh, měnit. Kdyby se něco změnilo k lepšímu, tak by se to dalo zastavit? Tak by se to dokonce zastavilo samo. Protože když se něco dorovná, tak není důvod, aby se to jinde zase vylilo pryč. Mm -hmm. jo, tam se to dorovná. Často si představuju nás lidi, že jsme v takové fázi dospívajícího, prostě adolescenta, dospívajícího člověka, který vlastně si prochází tou pubertou, nejdřív tou nejhrubší pubertou, pak takovou tou, kdy se začíná probírat. Říká, nejste všichni takový. No, ale mluvím o lidstvu, jako, jakože o té hlavní populaci. No, taky. Takže to je ta nejtěžší fáze, než se vlastně, než ten člověk dozraje. Já tím chci podotknout jednu věc, že tady je rozšířená nějaká nauka, že třeba každá duše, řekněme, byla vrahem nebo něco takového, tak on na to odpovídal, že to tak vůbec není, jo? že ty, co to tak necítí, tak se tím nikdy nestali, protože ti měli ten zájem být už vyspělí, že i to jde přeskakovat, nebo ne přeskakovat, i takhle se lze vyvíjet, takhle, to je lépe řečeno. Jo? Že, to, že to vůbec tak být nemusí, že některé, někteří lidé prostě se sem narodí a už od mala, už od toho dítěte, prostě tam ta moudrost je vidět. Mm -hmm. Někteří mají fáze, na některé to sedí a na některé míně. Hm. A to znamená, že kdyby každý začal využívat té moudrosti, co má v sobě, že výsledky budou rychlejší. Dostal a lepší? by tu moudrost, hlavně některým by byla ještě přidána. Mm -hmm. jo, kdo by ji potřeboval, tak ano, samozřejmě, vždycky by to spělo k tomuhle. Já nevím, jak tyhle, já mám zkušenosti, že vlastně moudrost je vytvářená ze souboru zkušeností, kterými jsme si prošli a jak jsme se tím prošli, jak jsme se k tomu postavili a zachovali. To je takový výsledek zkušeností. Ano, protože jsme sami chtěli, protože naše mysl, nebo to, když se sem narodíme do tohohle světa, tak je to tady takhle braný. Ale kdyby někdo to chtěl, jak se říká, jako kvantově třeba nebo jinak a chtěl tu moudrost takzvaně nalít, tak to tak jde. Jo? Mhm. A myslí, že by to fungovalo? Bez problémů. A zkoušel si třeba někdy vzít desetiletí dítě, který mu chybí zkušenosti, čili moudrost, a nalít do něj moudrost, jak by se zachoval? Když mu chybí um, to podstatný? Ta, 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 podstatná to by fáze? Jak to? Ta by tam byla dodána se vším všude. Čili jako když někomu software kompletní, jo? Aha. Ale to lidi prý moc jako neumí, že občas se to tady objeví, ale ne tolik. No jo, ale dobře. Já, já vlastně mířím tam, že je, musí se, když do někoho naleješ modrost, musí se to o něco opírat. Čili když tam je v tom těle duše, která tu, tu, ty schopnosti, zkušenosti má, z, z X životu zpátek. tak to funguje. I v tom vědomí. Ja, já vím, k čemu směřuješ. Tady by bylo všechno, o všechno postaráno. I o to opírání se. Komplet. Úplně. Dej mi nějaký příklad. Nebo nám dej nějaký příklad. Nevím, jaký bych dal příklad. Dejme tomu... je jsou člověk. určitě případy lidí, kdy, um, já nechci začínat tím, že se jim něco přihodilo, ale to <laughs> to tak to prostě, prostě bývá. A najednou se jako probrali do něčeho jiného. A věděli, že jsou prostě jiní, že mají v sobě něco, něco jinak a bylo to v dobrém. Prostě třeba tohle. Mm -hmm. Ale ještě tohle nebylo to kompletně, o čem se bavíme teď. Já to tady naznačuju trošku schválně, protože to může být urba budoucnosti. Ne proto, že bychom teď měli znát příklad. Protože teď to třeba ještě tak není, ale proto, aby se o tom prostě vědělo, to stačí. Já například třeba, pán má pejska a pejska týrá, protože je vnitřně nevyrovnaný. Něco ho ve mně má tam nějaké svoje vlastní nevyrovnanosti a nějakým způsobem to ventiluje na tom pejskovi. A prostě nechová se k němu tak, jak má. A jednoho ráno se probudí... To doby. Dobře, a jednoho rána se probudí, a začne se tomu psovi vychovat jinak, pejsko vychovat jinak, protože... Kdyby... Ano, může. Buď to rozhodne otec přímo, že je to potřeba, tak to taky jde. Jedna tak z mu možností. tam třeba ve že ty jeho traumata, aby, aby na základě ano. jich netrastal toho pejska? Ano. A on říká, že se na to lidi mají někteří připravit, že, že aby se to urychlilo, takže to bude takhle podobně vypadat. Že jim bude pomáhat. A nebo se ráno probudí a uvědomí si, že má v sobě něco nehezkého, nekalého, nespracovaného. A že by to neměl dělat. To je něco tak rozsáhlého, že si uvědomí všechno. Uvědomí si, že má něco jiného a zároveň mu dojde, že předtím dělal něco, co nebylo dobře. Tým... Ale to už nechá za sebou. Tím negativním se zabývat nebude. Prostě bude vědět, že to bylo odebráno, mm -hmm. a půjde dál. Čili v něm bude zůstat ta zkušenost, ale bez těch traumatických. Ano. Projevů. Už tam tyhle ty cesty nebo tyhle dráhy, po kterých by to e, fungovalo, nebudou. To by znamenalo, že by se tady urychlela očista a karma lidí. Protože všechny, všechny problémy, které vytváříme, by to by znamenalo. Kdy se k tomu rozhodne, co se musí stát, aby. Kdyby, protože to je velký, jako velká milost pro lidstvo, to je velký bonus. Kdyby bolus. se k tomu nerozhodl, tak tady o tom nemluví. E. Takže už je rozhodnuto. To no byste a tady o tom ještě prostě nevěděli. se by se, mělo, asi se roz, bude rozhodovat o tom, jestli to bude se týkat celé populace, nebo jenom celé. části. Tím pádem ale by nemusel existovat odchod těch, co jsou nenapravitelní. Musel. Ti se rozhodli jinak. Ti se mu chtějí prý vyloženě bouřit. Jakože cíleně jo, důležit, že jsou hodně temní a mě. odmítají se měnit, transformovat. To jsou lidi, kteří jdou vyloženě cíleně proti Bohu a berou jako soupeře. Mhm, chápu proč to teda neudělá rovnou? Bylo by to jednodušší pro všechny zúčastnění? Já nemusím. Nebylo. Tam jde o to, že by to vypadalo jako, že on je ten drát, který je tady teda jako smete, že si udělá pořádek. My jsme tady ti, kteří se mají učit. Kteří mají něco dostat. Ne, ne, já jsem myslela, když teda bych se rozhodla, že pomůžu lidstvu a vymažu jim karmický projevy, to znamená reakci na akci a že vlastně ponechám jim jenom tu zkušenost, aby jim zůstala no, ta moudrost. No. Takže teď jenom otázka času, kdy to udělám. Ono není řečeno, že se to stane úplně všem. On bude rozhodovat, kde, kde ano, kde ne. E, tam to stačilo teďka vložit do vědomí lidí, o to o to do, šlo, přesně o tohle, aby se o tom dozvěděli a jak to potom bude probíhat, u koho a kdy, to už, my už s tím nic. Jako, to je samozřejmě. To už ne. Většinou to bývá tak, že se nahoře čeká na určité kritérium. Když naplní se určitý počet lidí, který spo, splňuje to kritérium, kde uh -huh. se to může spustit, tak se to udělá, spustí. Je to ano. tak? No, ne tak úplně doslova, ale je, je to tam. Je, je to tak jako... Kdybychom to měli vysvětlit podrobně, tak... Já tom, no, Tak, tak, tak se to ani nedá vysvětlit no, podrobně. No, nedá, ale, ale řekněme, že ano. Většinou. A tak on ví, že se ty kritéria splní. A, jak, a, nikdy cesta, teda to se to zavřou obě dvě oči. Já... <laughs> protože to, to, není schopno to kritérium dát a čeká to, a trvá to strašně dlouho. I tak to někdy je. To. to zní ale jako hodně dobrá zpráva pro lidstvo. A hlavně pro planetu, protože to, to, to s náma odnáší nejvíc. To určitě. Na tom se pracuje a bude pracovat taky. Jak dlouho si s tou informací takhle už um, a z, jako, jak s ní pracuješ? Jak dlouho? Z tohle o těch drahách? Mm -hmm. O té milosti pro to O tom vím, ví? Tak pracuješ dlouho. Vím o tom další dobu. Už už roky, jak to bude. Nevím, teď to nespočítám z lavy, ale není to před týdnem. Tam šlo o to, až nazraje ten čas, kdy to má být vyjeveno a, a taky komu. Mně to potom nemá smysl vůbec natáčet další rozhovory. <laughs> Proč ne? Protože pak už budeme čekat jenom na událost. A uvidíte. Má to cenu, tak zase zase vlastně můžeme si povídat nebo tvořit něco jiného. Vždycky je něco nad něčím. Pořád bude kam jít. No v podstatě já se tě takhle ptám, protože mnoho lidí, duchovních lidí neustále mluví o jednom aktu božským a sice to nazývají událost. A ta událost je moment, kdy ten jakoby, já to hodně zjednoduším, kdy ten nejvyšší uh, se rozhodl dobře, uh, lidstvu lidstvo teda ve velkém pomůžu. Prostě udělám to, co je v mí kompetenci. Protože prostě jsem se takhle rozhodla, protože to, co tak je. Uh -huh. A ta událost se vlastně jakoby, nebo to rozhodnutí, kter na který tady čekalo XX lidí, tisíce, sta tisíce lidí, se nějakým způsobem měla letost, letos potvrdit, že teda ano, uhum. určité síly se rozhodly, ty nejvyšší síly se rozhodly, že, že lidstvu teda bude pomoženo ve velkém. No. Protože to nedá, to by bylo na dalších stovky let. Souhlasím. No. Takže jsi to potvrdil vlastně, že je takhle rozhodnuto, že nám bude ve velkém pomoženo, zásadně pomoženo. Určitě to tak musí být. A my nebudeme nikdy moc, se, nebo my se nemůžeme dozvědět čas konkrétní, protože to by prostě nefungovalo. Tak my něm tak. budeme, takže to nebudeme ani potřebovat. Mm -hmm. Máš pocit, že to půjde naraz, anebo... Postupně. To, postupně. Zatím postupně. Něco půjde naraz, něco postupně. <laughs> to je... Říkám, něj je to ne je složité, ale on používá všechny aspekty. Já jsem měla před pár dny takový sen o Jsem to napsala všem lidem okolo mě, padla jsem jako blázen, ale oni cítili, že o co jde. A bylo to nesmírně živý čas, problém čas. To je, teď to znáš, že prostě něco, mhm. máš nějaký záblesk, nějaký, nějakou vizi, vidění a může to se stát za měsíc, za několik měsíců. Někdy i let, doufám, že ne let. Ale to, co mě na, na, vlastně na konci toho, tý, toho vhledu, toho snu bylo, že vlastně všude tady bylo světlo, které ale fyzicky nebylo vidět, ale bylo tady. A vlastně to světlo ovlivňovalo, že najednou, jako jsme se tady všichni cítili, v obrovské ochraně. A, a že vlastně to temno, to ego, nemělo šanci, nemělo sílu hmm. a nemělo prostor se vyjádřit, protože to světlo, které tady nás zaštěťovalo, bylo všude, mezi, všude ve vzduchu. Ano, tak to přesně má vypadat. <laughs> bylo všude v prostoru, tak to temno ani nepíplo, protože to bylo tak silný a mohutný, že se buď podřídilo anebo nemělo šanci tady vydržet. Nebo ani nebylo. A to teda krásný. A e, tak jsem se probudila všecko jsem to poplakala. A teď jsem se teda zeptala, prosím vás, ještě nějaký čas mi se hoďte. Já bych tak jako ráda věděla, jak dlouho tady ještě si to budeme, budeme strádat, nebo prostě budou procesy. Tak samozřejmě jsem se nedozvěděla čas. Ty taky asi nevíš čas, to nevíme tady nikdo. Rádi bychom viď. Neřešil Protože bych jsme zvědaví. No, ale <hý> takhle přesně to má být vnímáno, že on, on, tady vlastně bude, ne fyzicky, ale jeho energie tady bude znatelná. A, živoče, a, ještě tomu, dál. a ještě k tomu ta vaše. k té lidské bytosti, že? Ano. Vlastně tam ještě vynikne každá ta lidská bytost tady a její energie. Moje babička by řekla, je to na spadnutí. Ještě úplně ne, pokud si to představuješ během třeba pár měsíců to. nebo tak. To si představuji během pár měsíců. Tak uvidíme. Já nechci Lid... nic říkat, protože, jak jsme řekli, může se to měnit. Ano. Urychlit nebo taky zpomalit, že? A nebo to může ještě vymyslet jinak, může to dát jednotlivcům zatím. To není možný. Proč ne? sdílíme společný prostor. To byste se divili. Já vím, že jo, ale ty výky by byly obrovský. To, buď a nebo. Jde to, aby postupně poznávali už někteří, kteří už poznávají. Já, já, tak jak to myslíš, chápu, že to bude pomalinku sestupovat. Úroveň pod, eh, za úrovní, ale já vím, jak to myslíš. Jo. No, tady vlastně uh, jsou dva světy. Tady ten boží, který je nám skrytý, kolikrát, tak bychom tak rádi vnímali a pak je tady ta realita taková, ta, kterou všichni známe. Takže tam se víc odkryje to boží, které tady sice je po celou dobu a vždycky bylo akorát nevím, vždycky to bylo poznat. Nebo ne, vždycky to bylo odhaleno všem a dáno. Takhle spíš. Mhm. No ale nemusíme zoufat, je to vlastně na dobré cestě. Na nejlepší. V podstatě. No. Na to tady čekáme tisíce, sta tisíce let. Přesně tak. My se taky vždycky všichni ptali. A dožijeme se toho konečně. Říkám, jo, teď je ta doba. Uh -huh. Tečně jo. I když se to říkalo už mnohokrát, takže někteří mám mnou rukou, řeknou jo, už zase. <laughs> Ale skutečně teď to tak je a bude. Ono to ani jinak nejde, protože už bychom se fakt sami sebe zlikvidovali. Přesně tak. Nejde to. Hmm. No Jiříko, můžeme akorát tak popřát ještě velkou výdrž, velkou snahu ne, ve vlastní transformaci. Tak já popřiju to všem. A co bys tak ještě lidem rád popřál, doporučil? Určitě po našem rozhovoru bude velký zájem o tvé léčení, o tvoji jo, podporu a pomoc, jesli, terapie. Jestli můžu, tak o tomhle bych ještě mhm. rád mluvil. Sice někteří mě berou jako léčitele, ale osobně se za to vůbec nepovažuju, takže bych rád ještě vysvětlil, že u mě to není tak, že léčím konkrétní nemoci, ale se mnou to je tak, že se mnou sedíš v tom božím řádu. A tam z toho nemůžeš výmout, že se tam to uzdravování děje. Ale já právě chci lidi tímto poprosit, aby za mnou nechodili v rámci nějakých jednotlivých uzdravování. Já potřebuji, aby za mnou chodili lidi kvůli tomu, že chtějí poznat to božství. A skrz to se buď můžou zdravit, nebo nemusí. To zase záleží na tom člověku, jaké má nastavení, nebo takhle. Takže vlastně, aby trochu uchopili, že nejsem vůbec klasický léčitel, i když se to kolem mě dějou tady ty věci, tak přesto takhle nefungují. Tak aby to po mně tolik nežádali. Když budou chtít být v mé přítomnosti, což můžou, teď teda jsou akce pozastaveny, ale zase se to rozjede, nebo teďka chystáme ještě online přenosy, tak, ať se určitě rádi zastaví, ale ať nepožadují vyléčení jednotlivých nějakých nemocí. To konkrétně vlastně konám i nekonám, nevím, jak bych to vysvětlil. Zatím, zatím to účelem, ať mě nevyhledávají, ať mě vyhledávají za účelem, že chtějí poznat božství Boha jako takového a jeho přítomnost. A tam se to pak může samozřejmě dít. Tady tohle. Mm -hmm. Čili nikdy si prostředníkem a nikdy se to podaří, protože se to má podařit, to vyléčení, a nikdy se děje něco úplně jiného. Přesně, nebo se to tak. léčí jinak. Ano. Mhm. Dobře. A všechny tvé akce vyvěšuješ asi na web, viď? Ano, jsou tam všechny. Dobře, a ten bude zveřejněn pod naším rozhovorem. Souhlasím, <laughs> bude. <laughs> Takže, co si můžeme tak navzájem popřát? Já to mám trošku jinak. Já upřímně, abych ti řekl pravdu, tak já teď vnímám vlastně ty lidi, tu skupinu, která jak to má, tam jak jsme se bavili o tom jádru, a tam já jim teďka vlastně vysílám to své. To, to vnímám, to napojení. A tam je ta jsou zase. Jo, takže i kdybych tady mluvil slovy, tak to není ono. A ten, kdo to má pocítit, nebo bude chtít, tak to pocítí, co vlastně tam mám v sobě. Teď právě. A je jedno, že se to bude vysílat za nějaký čas. Na čase nezáleží vůbec. A ten, kdo třeba nepocítí nic a chtěl by, tak ať se neděsí. To bych taky rád vysvětlil. Že kdo třeba e, u koho to vypadá, že nic necítí, tak to není pravda, že by to bylo špatně. Někdo si pak myslí, že je třeba zvláštní něčím, že proč mu to nejde. Je to proto, že někteří to vyloženě nepotřebují, že mají sami sebe. Že už to mají, co je potřeba. Mají to v sobě. Přesně tak. Uh -huh. a nebo jsou momentálně v jiné fázi? Nějaké. Taky. Uh -huh. Takže položme se na další změny. Mm. A to je jediná jistota, kterou teď máme, že? Proměna, změna. No, kdyby jsme zůstali sami sobě ve svém klidu v středu, tak to je ta jistota, kterou máme mít. A dokonce by některým chodili i zprávy, jak to bude dál a budou jim chodit. No, já vlastně jsem měl jsem takový pěkný rozhovor a já mu říkám, no tohle je jako dobrý, ale tím, že mě to přišlo, tak jsem si říkal, aha, na tom zase něco bude, protože on mě to takhle jako ne podsouvá, ale prostě mi to chodí. A říká, ale to by bylo dobrý, kdyby se tady začaly objevovat bytosti vlastně z těchto sfér, aby je lidi viděli, aby už se nikdy nedalo upřít nebo nedala upřít existence božího světa. Vy jste tím mimozemšťany? Ne, Nemyslím, že můžeme. Anděli. Třeba. No, vyloženě bytosti. bytosti, tady, tady tyhlety, z těchto sfér. Pro ně je nesmírně náročný se navibrovat na ty hrubé vibrace, které je schopné vidět naše normální oko? Až, až později. <laughs> Říkám, že že teďka, ale uh, myslím si, že časem, ale to nevím, jestli se dožijeme, ale jo, docela docela, jo, někteří určitě. Uh, takže vlastně je to další zpráva, kterou bychom měli vědět. Že se toto bude dít. Mm -hmm. A zase po celém světě, nejen u nás. Já myslím, že to do té doby se na to připravíme všichni. Tak my jsme na to zvyklí, že vždyť je často vnímáš, co ti prochází parákem, kdo ti mravy naštívil, nebo kdo jenom tranzituje přes tvůj dům, ano, a někdy přes tvůj byt. Někdy se zavřu sám v sám <laughs> sobě. Stačí mi to taky. No a volím, jsem mimozemštěnech na to čeká hodně lidí. Na, a ty na o jejich... tom už se vydám. No. Že? No. Tak už jenom je to otázka času, všechno. Takže buďme tam, trpěliví. Tam, tam, už myslím, že je to spíš jisté, že jsou. Že? No tam, tak to je jasný, že jsou, to, no. ale, ale kdy se, kdy se zhmotn... Jo, kdy to bude uveřejněno, jako, mm. že to, je <laughs> zmotnění už jako, jsou, jo. <laughs> no. Však to víme, jak to je, mm -hmm. že, to je jako, jako že ne, <laughs> ještě. <laughs> tak počkáme. Teď jde o nás. Aha. Jo. Ano, jde, jde, o nás. Tak, uh... tak asi, asi jako lidstvo nebo to jádro to těch lidí, tak bylo asi už na začátku někdy. Tak proto, proto on se těch lidí nechce tak vzdát. Když si mě to už... Počkej, my původní článek, tedy původní, Jeho ale ředí. lidi nebyli vůbec na zemi. Vy... Nemusí být na zemi, o tom nemluvím. Tam jde o tu stavbu, o tu strukturu jejich. O to, s čím byli vytvářeni ten původní záměr. Nejde o to, jestli byli na zemi nebo ne. Možná Těm, tam V těch nejvyšších sférách jim jde o zachování určitého v úvozovkách lidství, schopnost používat hlavu i mozek, teda je, hlavu i srdce. Jde časně. o to, co jsem vám dal, co, co vlastně otec nám tady vložil do těch srdcí, do těch matric, do těch božích, ale co tam je, i když to třeba nevidíme zatím, tak vlastně nechce, aby to bylo zničeno. Což lidstvo teď je na takové úrovni, že. Ničí samo sebe i okolní sféry. Už zasahuje i tam. No právě, a co je teda v té původní matrici bytostí, co žijí na Zemi? Ono se to nedá vysvětlit takhle. Ta schopnost v Ta takhle prostě... nízkých vibracích používat jak vyšší smysly, tak nižší smysly. To Jak tak si... je, ale on říká, že tam je skryto jako velké bohatství a že no, teď... není tak úplně skryto. Jako, že... To jo, když se podíváš na různé civilizace, no. ta jedna civilizace ta funguje jenom na hlavu, či na intelekt, druhá civilizace zase, na, ta funguje na, na tu druhou část, čili na tu, na tu pravou hemisféru, čili city, emoce. A skloubit to je nesmírně náročný. Samozřejmě jsou civilizace, kde, které, které vlastně fungují na tam jako mnoho. No, tohle, mnoho poloh. Jsou, tohle jsou ještě jiné schopnosti úplně. Je tam, říkali, to, mám říct, že tam je moc tvořit vesmíry, vloženě. ale že to není odemknuto. Není to možné. No Oni nemůže být, to by se okamžitě zneužilo, samozřejmě, ale a to, to dělá mnoho, mnoho bytostí ve vesmíru, že tvoří. říkáš by říkali Elohimové. To jo. Ale on říká, ale s jakou, s jakou láskou, s jakou kapacitou, že to, že, no, ty, že to vlastně... No říkám je... spojit hlavu a srdce, že to, že takových bytostí není moc ve vesmíru, kteří mají oboje a oboje používají současně. Ne, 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 je jich mnoho, ale tam jde o to, že každý je jiný druh a jde o ten druh. Mm -hmm. Že tady to lidstvo je něčím specifické natolik, že má být být vlastně zachováno. A čím je tady to lidstvo specifický? To se nedá popsat. To prvé uvidíme. No, protože my neznáme ty jiné ty rasy, řekněme, jo? ty další bytosti, tak my nemůžeme srovnávat typologie, jak jsme na tom my, jak jsme na tom oni, když my sami to ještě nemáme ani odemčené. Takže to nemůžu říct, když to nejde. Nemáme s čím to srovnat. A popravdě mi to ani teď nedává, jenom mi to oznámil, že je to takhle a tím, tím to vlastně končí. Jo, ani já to nevím přesně teď momentálně. Možná, kdybych si sedl někdy do klidu, že bych to třeba věděl později, ale teď, že, teď to nejde při teď to nemáme dělat. Existuje krásný film s Edim Varfim, myslím, že se to jmenuje Sezam, se s Davem, jak on, jako z jiné civilizace, sem přiletí na Zem, dejme tomu, technicky vyspělý civilizace nebo mnohem vyspělejší. a jak je nadšený z toho, co tady je, různých jako poloh nebo, mm -hmm. nebo uh, vrstev. Rozumím. Uh, uh, forem bytí, jo, že city, ja. emoce, rozum uh, a, a duch, duše, že, že tady žijeme že to je prostě jak na jazzovém konzerni, že tady všem všechny možné polohy a on z toho byl úplně nadšený, že dokážeme cítit, ale že dokážeme i ty city projevit na jiných vibracích, na těch vibracích nižších, čili emocionálních. A vrátil se přece na zpátek na Zem a byl toho, teda na, ten na Zem, na, tam na tu svoji planetu, nebo na tu svoji úroveň, a byl z toho nadšený, ale tam to všem vykládala nikdo z toho, nebyl nadšený, protože jim to připadalo strašně náročný. Oni byli hmm. zvyklí na tu jednu svoji polohu, v který žijou celou dobu, jo. Jako vibrace. A, no a tak se mu pak na konci toho filmu podařilo vlastně je tam infikovat. Nebát se žít více vrstev. Tak v takové vyšší poloze, jakože hlavně duchovní a pak zase úplně v nízké poloze, hlavně emoce, hlavně prožitek skrze tělo fyzický. Já si myslím, že já bych mířila těm směrem, že lidi žijící tady na zemi, tady tak Pestrá forma života, ale tak neuvěřitelně. A tady je tolik různých forem a poloh, jak, jak člověk může vyjádřit jednu myšlenku, jednu věc, že to určitě, a to, že jsme, to je neuvěřitelné. To jsme ještě pořád na Zemi. A teď hovořím ještě o vesmíru. On říká: Museli byste si nacítit polohy vesmíru, jaké to je ještě tam, jo? že tam to vlastně fungujeme taky. To je jako tady lidi. Na zemi. No už ne. Jako, že s tím, třeba ta naše duše, jako jezne to naše duchovní vedení. No, ale máme ty možnosti. Já bych řekla, že ta výjimečnost tady na zemi je ta obrovská rozmanitost. Neuvěřitelná. Prostě roz, obrovský rozpětí forem bytí, jedné jen, bytosti. nejen na zemi, nejsme zavřeni jen na jedné Jasně, a... že jo. Ale teď se bavíme o zemi, že buď to tady uh, uh, pomoc lidstvu velkým, anebo to jo, tady nechat. ale já to říkám záměrně, protože když si to někdo nácítí a uzná, že není jenom země koule, že toho je víc, Jasný? tak bude užitečnější i pro tu zemi. To je stoprocentně. Takže ono to zase despětně toho využít dobrému. Jo, jo, teď se to sam začíváš, zatím to třeba ty obědváš, tvý pozemský já obědvá, tak tvoje duše kurzuje tam někde po vesmíru, zachraňuje tam někde nějakou, nějakou situaci a ty se tady vklidu v klidu obědváš a myslíš si, že si celý u sebe a ono třeba úplně někde jinde. To já o tom vím, že, že, že působím i jako někde jinde, že to... Prostě vnímám, ale víc to neřeším. Prostě vím, že žil. se ta energie rozpíchná. Já jenom, že tak ne, to neřeším. asi myslel, Co, Co dělá, že nebo, žijeme nebo že Jenom na polovách, nejenom na planetě, tak jsi to myslel. Myslím. Mm -hmm. Zajímavý, že Začíná to by čím zajímavější. No, to, tak... A <laughs> že ani nevím. <laughs> tak jo, to je, to je... <laughs> <laughs> Tak já bych to tím ukončila, <laughs> že vlastně ani nevíme. No, a, jo. když se vlastně teď jako zeptám sám se sebe, tak mě mám klid. A no, zase jsem zpátky u sebe. Tak jo. Moc ti děkuji za rozhovor a těším děkuji. se na příští. Dobře. Jsi krásně. Taky. A vy také.